tahle ta signální událost, která je zlomová, jenom ukazuje, že se nahromadila určitá, určité množství vzteku nespokojenosti ve společnosti, které potom exploduje a projeví se tak, jak se projevilo. Ta společnost je rozbouřená, ta společnost je rozervaná, rozháraná. Kdo za to může, jsou minulé vlády, ne konkrétní. Je celá dikce dosavadní politiky západnoevropských vlád, která se navíc ještě v posledních třech letech jaksi zintenzivňuje. Si musíte uvědomit, že většina lidí nežije naše životy a nevnímá společnost s našima očima, to znamená tou diferencovanou, tu informace, tamhle informace zvážím, prohodím a tak dále, ten takový přístup, protože má jiné starosti, má jiné úlohy a jiné zájmy. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článků, získej skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Stane sa členom Startida Premium klubu ještě dnes. Naším dnešným hostem je politolog, pan Peter Robejšek. Dobrý deň, vítajte. den, vítajte. Uh, Dobrý to sa nám už dlouho nestalo v Európe, ne? Nějaké desiatky rokov. A ten tak na premiéra. To pravda, no. A ten no, na poslední ve Španělsku v Itálii a to už je hodne dlouho. Um, čo ste si povedali, když ste sa o tom dozvedeli? Upřímně řečeno, mě to zas tak nepřekvapilo, protože pozoruji, že evropské vlády, vlastně všechny, se víceméně přehánějí v tom, předhání v tom, jak svoje voliče, nebo řekněme to, to těžiště společnosti, jak ho, jak ho znejistit, jak, mu, jak ho poškodit, třeba nevědomně, ale fakticky, jak ho, jak ho rozčílit protože to co momentálně je řekněme ideologie většiny evropských elit je ideologie maloburžoazních městských seskupení která se ale která nijak neodráží to čím žije většina národa mimo ty metropole metropole mají různé volební, jiné volební výsledky, mají různé názory a bohužel mají i mnohem více moci, než tam se koncentruje, než ten zbytek společnosti. A ten zbytek společnosti právě z téhle defenzivní situace dlouho nebyl schopen se nijak proti tomu ohradit. A to se, myslím, děje teďko. Bohužel tahle signální událost, která je zlomová, jenom ukazuje, že se nahromadila určitá, určité množství vsteku nespokojenosti ve společnosti, které potom exploduje a projeví se tak, jak se projevilo. Ten atentátník byl vlastně ten, kdo podporoval tu minulou vládu, ale nic jiného to neříká, než že i on reagoval hystericky na situaci, ve které se jeho názorový proud ocitl. A odrážel tu moji diagnózu. Společnosti jsou rozbouřené, jsou nervózní, mají v sobě hodně zloby a ta zloba potom se ventiluje tím nebo oním směrem. Inými slovami, máte pocit, že toto se mohlo stát i naopak? Že také to něco se, dajme tomu, mohlo udělat za minulé vlády, že že prostě, když je naakumulovaná ta zlost, není to, že je len zlost jednej časti v oči druhej, ale že to mohlo být i reverzně? Já mám samozřejmě svůj politický názor, ale jsem hlavně politický filozof, takže říkám ano. Ta společnost je rozbouřená, ta společnost je rozervaná, rozhádaná. Kdo za to může? Jsou minulé vlády, ne jedna konkrétní. Je celá dikce dosavadní politiky západnoevropských vlád, která se navíc ještě v posledních třech letech jaksi zintenzivňuje. To zintenzivnění začalo uh, uh, tou, tou epidemii covidu a vším ostatním, co potom přicházelo, uh, to, čemu já říkám um, jaksi inscenované a propracované nebo zneužité události jedním směrem. To znamená, tady se něco stimulovalo, to jsou třeba ty konflikty ohledně e, zásobování energií, to jsou ty konflikty ohledně přílivu migrantů. Když se, kdyby se příliv migrantů zbrzdil, tak by se i ten to, to, to negativní, ta negativní reakce uvnitř společnosti zbrzdila naopak. Příliv migrantů je posílen a tyhle ty, ty, tahle ta fakta vedou k tomu, že, se, že, že ty, že ty společnosti jsou, mají tu netykavost v sobě a mnozí z nich, z těch, kteří vlastně tak či onak trpí, lidé jsou různí, osobně jinak a tíže pak reagují takhle nevypočetatelně a takhle hrůzně. Takhle nesmyslně. Na Slovensku de facto takmer všetci politici by som povedal, že, že boli negatívne nastavení voči migrácii, či z jedného alebo z druhého spektra. vy teda viníte v tomto zmysle skôr teda európske elity, dajme tomu ako bývalou e, bývalú kancelárku e, v Spolkovej republike Německo. Faktem je, že Evropa se deindustrializuje. To znamená, ta perspektiva chudoby je den ode dne jistější. A to jsou všecko, a k tomu přijdou migranti. To jsou všechno eh, konstelace, které eh, tu společnost dlouhodobě zatěžují. Eh, si musíte uvědomit, že většina lidí eh, nežije naše životy a nevnímá eh, společnost s našima očima, znamená tou diferencovanou, tu informace, tamhle informace zvážím, prohodím a tak dále. Ten takový přístup, protože má jiné starosti, má jiné úlohy a jiné zájmy. To jsou prostě většina jsou lidé, kteří chtějí dobře žít do posledního měsíce, to zná do 31., aby vyšli, aby vyšli s platem. A teď na ně od toho roku 20. velmi intenzivně zhora padají neustále kalamitní zprávy a události. A to je to, co je frustruje ohledně migrace, že se nedá zastavit ten migrační pakt, který byl odsouhlasen, že si člověk o něm myslet, co chce, ale ten říká to, co evropští politici, včetně Angely Merklové, popírali, že je možné kontrolovat hranice Evropy. To v tom migračním paktu je, budeme je kontrolovat. Všecko tohle popírali. Teď to najednou s tou samou institucí je možné. To znamená, bylo to zřejmě možné i předtím, ale z nějakého důvodu se to nedělalo. To znamená, tu migraci se samozřejmě dalo zastavit, ale byly by to ty nepěkné obrázky, kterých se Merklová, řekl bych, spíš v úvozovkách, než do opravdy bála. Prostě ona nechtěla dělat nepopulární rozhodnutí, ale kdyby byla opravdu, kdyby využila svoji moc k tomu, aby dosáhla cíle kontrolovat migraci, tak to mohla udělat už tenkrát. Nechtěla. Hmm. Uh, Když hovoríte o tom, že tu sú ľudia, ktorí žijú zásadne iným spôsobom, dajme tomu metropoli versus to rurálne obyvateľstvo, Nazýme to tak, tak v čom je taký ten zásadný rozdiel? V čem v čom vidíte, že ten člověk žije úplně tak nejako jinak. Lebo my jsme mali, uh, ta pan hovoril, uh, sa blížil výrokom, že že v Bratislave sa nežije normální život. On to potom samozřejmě korigoval, ale že v čom ten člověk, dajme tomu v Bratislave... Uh, Žije úplně jinak, jako ten někde na Slovensku mě. To se, to se odvozuje od těch základních materiálních koordinát, to znamená, ve velkých městech jsou vyšší platy. Ve velkých městech je nakoncentrovaná no, hustota lidí, kteří jsou tendenčně na vysokých pozicích, ať už to je, nebo vyšších pozicích, ať už to je v politice nebo v ekonomice. Tendenčně jsou tu lidé, kteří jako první přijímají impulzy takzvané modernity nebo módy, která přichází zvenčí. A to se, to se zhušťuje do takového, do takového melting pot, do takového kotlíku, který potom produkuje absurdní názory, aroganci ohledně pravdivosti těch názorů, pozná neústupnost a zároveň jsou to lidé, kteří mají k moci mnohem kratší drát, mnohem blížší přístup, než právě někdo, někdo z Svým způsobem ale je třeba tu velkoměstskou buržuazi nebo maloburšuazi, je třeba spíše říci, je třeba omluvit, protože město Vyzařuje na každého z nás, to vy znáte stejně tak dobře jako já, vyzařuje tak, že, že se pohybujeme v jakémsi, v jakémsi eh, permanentním opojení eh, z vlivu, které jsou z části protichůdné, z části podporují sebevědomí těch lidí. Vlastně je to něco jakoby extatická existence, která v tom každodenním eh, od sedmi do čtyř pak uklízím, pak se starám o domácí zvířata, děti ze školy a tak dále. To, co se odehrává na tom, na tom venkově, který tyhle ty incentives, tyhle ty vlivy a inspiraci prostě nezná, to je něco úplně jiného. To je poklidnější, nudnější, ale také jaksi bezmocnější život. Oni se dívají na to velko město, které jim přes média říká, co je pravda, co se děje, o čem nemají co rozhodovat, čemu se mají podřídit a jsou pro své vlastní existenci existence, normální malá rodina, jsou většinou rádi, že jsou rádi a vidí, že, se, že ta perspektiva, a to je hodně důležité, kterou vlastně všechny ty evropské země měly do toho roku 20, bude třeba pomalu, ale stále lépe, že ta perspektiva se rozpadá. A mají dojem, že ti, kteří přinášejí ty špatné zprávy, a z části je ten dojem i oprávní, to no znamená ta městská maloburžuazie, která je z části způsobuje a určitě přináší, že to jsou vlastně ti, kteří nejsou jejich spoluobčany. OK. Vy hovoríte o tom, že tyto lidé jim nějak vtlačují nějaké svoje názory, dáme tomu prostřednictvím jsou a podobně a že nie sú ochotní príliš o týchto názoroch diskutovať, ale jsou títo ľudia, o kterých hovoríte o tej dôvodzovkách, té rurálnej časti spoločnosti, jsou oni ochotní diskutovať o svojich názoroch? Sú oni ochotní uh, počuvať argumenty, zmeniť svoj názor, popraviť, ho, keď počujú relevantné argumenty? My sme to neskúsili požádne. To je právě... A to není to paušální výčitka. Ten, vlastně každý člověk se pohybuje ve svém sociálním prostředí a je svým způsobem sebestředný. To znamená, favorizuje to, co je v jeho bezprostřední blízkosti. Takže mám i pochopení pro ty z toho, z toho městského prostředí, že je že vlastně možná trošku arrogantně ale to už je jedno, že možná přehlížejí ty tam venku. A zrovna tak, z jakéhosi, z jakéhosi trucovitého, tak vy s námi takhle tak my s vámi nechceme mít nic společného. Je, vzniká negativní reakce těch lidí venku. Ale fakt je, že když právě tihleti lidé, ti, kteří řekněme ti opuštění nebo ztracení nebo prohrávající, a přitom jejich většina, když se nějakou formou snaží ozvat a jinou formu než sociální sítě neznají. No, vaše volby. No, do, jako, o to tom si pane Ždělský nemusí nic povídat, že jo? co to jsou volby? No, před volbami a po volbách to, to jako my dva víme. Ale aj, že? Uh, volby můžu ukázat, že na koho straně ta populace. Ano, no to třeba trošičku tři... ukázali na Slovensku, že jo? Po, po dlouhé době, ale o, o volbách a jejich, jejich funkčnosti mám a vy jistě také velké pochyby. A to znamená, ti lidé se chtějí ozvat dnes, v tu chvíli, když, když ho něco našlo, když má nějaký problém, chce vyjádřit svůj názor. A když to vyjádří neuměle, a tím pádem pro toho řekněme, intelektuálně kovanějšího člověka z města, dejme tomu vulgárním způsobem tak když, když, má velkou smůlu, tak mu zaklepe policie za dveřmi, nebo ho algoritmy smažou, nebo co já vím, to znamená ten, ta možnost permanentní diskuze, kterou ve skutečnosti sociální, sociální sítě umožňují, je pro tam se transportuje zase ten, ta dvojtřídní společnost, město, prim a vesnice zanedbatelní, nevýznamní, směšní. Teď víte, kolikát, jak se někteří, ať už jsou to politici, nebo, nebo záště dobří jsou k tomu, tomu umělci, ale i, akademičtí akademiční jak, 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 jak arrogantně se vyžadřují o těch, kteří volí jinou stanu, než by si přáli oni. Jsou určitě nějaký taký, ale určitě jich je vela na té druhé straně, takže Otázka je jen, že či ten v úvodzovkách tá časť spoločnosti, ktorá sama mm. považuje za tu ctnostnejšiu, by nemala akože mať v rámci tohto, mm. ktorá považuje samu seba za inteligentnejšiu, či by nemala mať možno viac pochopenia. Mm. A to, ako som vám hovoril, hej, že ja nemám pocit, že by ta druhá strana bola ochotná akceptovať úplne argumenty, a... ale či tá časť, ktorá sa tvári teda cnostnější, či by nemala ukázat väčšiu mieru. Nějaký velkorysost. No, a hlavně uh, je ta silnější, to. Je to ta, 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 ta silnější, a na druhou stranu je třeba, to si musíme uvidět i my, kteří si myslíme, že víme, jak tíká svět, že, že máme přesvědčení o tom, co se vlastně má dít a co se, děje, co se děje špatně. My si musíme uvědomit, že naše názory musí taky stát k dispozici. Že, to, že ta myšlená debata venkov-město by nesměla probíhat tak, jako že my jsme venkovu řekli, co si ve skutečnosti má myslet, a venkov by řekl, aha, teď už to víme, takže se tomu přizpůsobit. To znamená, i to město se musí, a řekl bych velmi nutně, poučit od toho, jak vypadá normální život průměrných lidí nízko na sociální škále. Těch je většina a to jsou ti, kteří to určitě by hmm. se dal rozumět. Otázka je, že Čoky ten fakt velmi tu zjednodušujeme, aby si diváci nemysleli samozřejmě vo všetkom sú nuanci, že čo keď ten Venkov bude napríklad operovať vecami, o kterých my vieme, že nie sú fakticky správne. A viete, te... že, viete <laughs> že, že, že to je to, že ako ja, potom to mám akože prijať. Mali sme tu takú aféru, že či zem je plochá, hej. to povedal pán Machala, že však on nebol vo vesmíre, ale On to sice samozřejmě dementoval a podobně, že, že to myslel jako... Ale někdy ti argumenty mi připadají prostě tohto rangu. Nepřipadaj... A toto on ukázalo jakože v úplně tej najzahu... najkoncentrovanějšej podobě. Jako, aby jsme si byli úplně zajedno. O, o primitivnosti a hlouposti špičkových politiků, kteří jsou schopni říct něco podobného, jako třeba německý ministr hospodářství, který neví, jak se definuje konkurs, který prostě řekne, to není v konkurzu ten podnik, on jen přestane vyrábět. To znamená, i jemu by bylo třeba vysvětlit, jaký je svět. To znamená, my nejsme, a to je právě ono, tomu dojmu podléháme, protože jsme zběhlí, jezdíme po světě, čteme a tak dále, tak se domníváme, že to, co z nás vypadne, to, co říkáme, je pravdivé vůbec ne, to je zrovna tak k dispozici. A dokonce by to té, té městské maloburžuazi s posedávajících po kavárnách velmi prospělo, kdyby byli konfrontováni s lidmi na venkově. Já to dělám, já jezdím a dělám přednášky a setkávám se s lidmi, kteří jsou jednodušší, kteří se, kteří se pohybují úplně v jiném světě jako já a, a, a často se často smekám klobou před tím, jak jasně vidí, co se děje. Samozřejmě se tam najde i hloupost, ale jak říkám, Praha je hloupostí vydlážděna. Ja Já tím, že nežijem v hlavnom městě, tak mám pocit, že těž se stretávám s úplně běžnými lidmi v ambulanci a podobně, takže těž nemám pocit, že by som bol nějakým způsobem, ako, ako sa to hovorí v nějaké svojej bublině. To může povedať naozaj len člověk, který nemá dostatok kontaktu so všetkými různými typmi mít. Názorov a ale to se v některých profesiách úplně nedá. No, aby jsme to jako dovedli dokonce, to si myslím, že to jsou, to jsme tady docela hezky rozebrali, to jsou myslím ty, ty rámcové koordináty toho, jaka, v jakém stavu je společnost a že, které vysvětlují i to, že se stane takovéhle hrozné věci. Mně mm. otočilo se to ale trošku na Slovensku, pan Robejšek, že naozaj dvoje volby vyhrala teda tá, táto část, dajme tomu, nazvíme to tak pracovne, Společnosti. Uh, spoločnosti. Uh, e, a to vaše postuláty? Ještě se nic nestačilo udělat. Jako, jako tak dvě volby jsou. No, víc. ano, no dobře, to, ale to nevyvrací moje postuláty, to potvrzuje to, že ve společnosti se nahromadila taková míra zloby, že i ti, kteří říkají, tuhle tu stanu vlastně ani nemusím, ale protože tahle stane je proti současné vládě, tak ji budu volit. To znamená, já to považuji jenom jako za vyústění toho procesu, o kterém jsme si povídali. Lidé, Většina, drtivá většina lidí jsou míru chtějí spolu vycházet, zdržují se jakýchkoliv agresivit, a pak musí už přijít strašně moc, aby k tomu opravdu nějakou formou došlo. A to si myslím, právě ta, ta urbání elita, nejenom tady, nejenom na Slovensku, ale vlastně všude v celé Evropě, ona přecenila to mlčení, nebo špatně interpretovala to dlouhé mlčení těch ostatních. A teď je najednou překvapená, ano, dvoje volby jsme prohráli, jak je to možné? My máme pravdu a my máme média, a my máme, já nevím, co všechno, jak je to možné, že se to stalo. Takže pro mě je, je to indikátor toho, že zaplať pámbu, demokracie funguje a teď musíme počkat, až se eh, slovenský pre, eh, premiér, když už budeme mluvit jenom o Slovensku, Až se, až se uzdraví, až začne provádět ten volební program, hmm. jaké často, kroky často, udělá, ne? jaká reakce bude, jaké výsledky hey, přinese. Často, že jsme to viděli, že už začali, ale teda nezačali so zlacňovaním potravín, benzínu a takýchto věcí, hmm. ale začali skôr zo so znižovaním trestů za korupciu a rušení, případně ovládnutí některých institucí. Je v pozadí tohto to, že ten svět se mení, tak velkou rýchlosťou, že väčšina ľudí, a možno práve z tejto strany spektra viac, už nie je schopná ako keby pojať to, akým rýchlým spôsobom sa svet mení a snažia sa ako keby, aj by som povedal, že prirodzene, do svojho života dať viac tej stability a, víc viac jistot. Uh, Já ja, mám ja dojem, že ta ta je trošku nám. Ona rychlost výroby to je něco jiného, to je jistě charakter hospodářství právě končícího finančního kapitalismu, že se, že se vlastně poslední rezerva je urychlovat. Urychlovat, ale to jste nemyslel a já to taky nemyslím. Myslíte, fenomen, který je mi samozřejmě zřejmý a sice jakýsi pocit toho, že všechno se chaoticky řítí nějakým směrem. A já s tím nemám co robiť. Já s tím, ano, já s tím. Ovšem, to, ta, ta, takováhle pozice byla pozice jakéhokoliv člověka v celé historii lidstva. A najednou se ukáže, že ta společnost, která dneska se zdá být chaotická, jenom transportuje procesy, které známe z. Samotné historie, lidstva, realita je taková, že dochází ke koncentraci bohatství celkově ty společnosti. Jejich tendence a způsob myšlení, hledání řešení a, a koalicí je, je, není optimálně nastavený k tomu, aby přihlíželi k tomu, co se, dě, co se děje dole.